Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Naším dnešním tématem jsou věci, které by měl vidět každý kluk ještě než mu bude 18 let. Přesně tohle stojí naším dnešním tématem. Dámy a pánové, rovnou na začátku videa říkám, nevyhneme se banálním frázím, nevyhneme se bohužel některým banálním věcem, který si uslyšel nejenom určitě ode mě, ale i od svých rodičů, od x dalších lidí a tak dále, tak dále. Bohužel je fakt, že některé banální věci, některé věci, které nám neustále opakují, mají místo v našem životě. Proto rovnou se omlouvám za to, když tady budu znít jistým způsobem jako e, tvůj rodič. Každopádně budu moc rád, když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video. Budu rád, když lidé, kteří už vlastně dovršili 18 let, se podělí o nějaký svůj názor, o svůj pohled na to, co je podle nich nejdůležitější vědět, ještě než vám bude 18 let. Takže my už se nezdržujeme, užij si dnešní video, jdeme na to. Jako první bod zde mám, že holky nemají rádi romantiky. Z nějakého důvodu je tady období několika let, kdy se zkrátka a jednoduše romantici stále skrývají. Romantici říkají, že hele, já se nemůžu najít vztah, protože já jsem na holky příliš milé a holky chtějí jenom bad guy. Faktem je, že v dnešní době už se ten trend trošku mění. To je za prvé. Za druhé musí si uvědomit jednu věc. To, že ty máš nějakou špatnou zkušenost z minulosti, to, že ty máš nějakou špatnou zkušenost tím, že si trefil do holku Která zkrátka a jednoduše není na romantky, která se neumí vlastně vážit toho, co ty pro ní děláš to ještě neznamená, že holky nemají rádi romantiky. Může se stát, že zkrátka jednoduše jenom nejsi podle vkusu dané dívky. Může se stát, že se dělá nějaké věci, co se týče samotného flirtu špatně. Nicméně není to o tom, že je chyba okamžitě v tobě. Není to o tom, že ty v první řadě se budeš říkat hele, celý vesmír je pro proti mně. Já zkrátka jednoduše se nemůžu najít žádnou holku, protože jsem na ní milé a tak dále tak dále. Ne. Je ano fakt, že ty ze své strany můžeš dělat nějaké chyby při flirtu, při balení, to ano, ale není to o tom, že je špatně na tobě něco, že ty jako osobnost vlastně máš sobě nějakou chybu nebo cokoliv podobného. S tím nám souvisí druhý bod a to je, pamatuj si, že <laughs> najít vztah na první dobrou se podaří minimálnímu procentu vůbec populace, že ty se zamiluješ do první dívky a ta první dívka bude hned tvoje vysněná, bude to hned ta pravá se, kterou prožijete celý život. Co se týče tématu vztahy, tak to je hlavně o praxi. Je to o tom, že ty sbíráš zkušenosti, je to o tom, že budeš často prožívat neúspěchy a tak dále, tak dále. To k tomu zkrátka jednoduše patří ale nemůžeš vlastně sázet na to, že hele, tahle ta holka, kterou já si vyberu, to bude okamžitě ona. A jakmile ti to s ní nevíde, tak v ten moment, stejně jako u minulého bodu, se uzavřeš do sebe, začneš si říkat, že prostě navíc nemáš a tak dále a tak dále. Tohle to není správná cesta. Vždycky bude, co se týče tématu vztahy, ještě k tomu patřit i ta negativní stránka. A to je, že zkrátka a jednoduše někdy se nemusí setkat vaše vkusy, někdy můžete dojít do okamžiku, kdy jeden z vás už ve vztahu nebude šťastný a budete muset pokračovat každý svou cestou. Patří to ke vztahu, nenechávej to, aby tě to nějakým způsobem blokovalo, zastavovalo, brzdilo. Jako třetí bod nemám, pamatuj si, co se týče tématu ještě flirtu a vztahu, všechno je to, jak už jsem dneska zmiňoval, o praxi. Není to o tom, že ty to musíš umět hned okamžitě, že ty se s tím měl narodit a tak dále, tak dále. Tu odvahu oslovovat dívky, to, co říct, nebo vědět to, co říct dívkám, jakým způsobem jim to říkat a tak dále, tak dále. Tyhle se zkrátka všechny věci, k tobě přichází jenom na základě praxe. A videa, které natáčím třeba já nebo jiní blogeři, kteří se věnují vztahům, jsou pro tebe jenom jistým způsobem návod. Je to pro tebe takovým jistým způsobem taková menší zkrátka. Nicméně vždycky to bude stejně o tom, aby ty si to zkoušel na praxi, aby ty si získával zkušenosti, aby ty sám si zjistil, co se holkám líbí nebo nelíbí. My ti ukazujeme jenom, nebo já ti ukazuju jenom jednu z možností, že to jde tímhle způsobem, ale konec konců vždycky to je o tom, že

jistým způsobem sám proti sobě. Nechceš je oslovat, stydí se, ale jiným způsobem se naučíš dívky oslovat, jiným způsobem se nedokážeš vlastně s dívkami seznamovat, než jenom skrze praxi, praxi, praxi. Praxe je zkrátka jednoduše jedna z nejdůležitějších věcí, co se týče samotného flirtu. Nyní se přesuneme na chvíli od vztahu pryč, protože jako čtvrtý bod nemám. Ptej se sám sebe, jestli to skutečně potřebuješ. E, mluvíme tady tentokrát o jistých zlozvících, jako je alkohol, cigarety a tak podobně. A tak podobně. V kdy vlastně jsi v situaci, kdy se rozhoduješ, jestli se máš, jak se říká, ožrat a tak dále, a tak dále, zeptej se sám sebe, jestli to je skutečně to, co ty potřebuješ. Já neříkám, že to nemáš dělat, já říkám, že se máš zeptat sám sebe, jestli to je skutečně to, co ty potřebuješ, že se to náhodou neděláš jenom kvůli tomu, aby ses udržel vedle sebe nějaké přátele, aby ses to nedělal kvůli tomu, aby si byl vlastně ve svém okolí nějakým způsobem oblíbený, protože v tenhle ten okamžik děláš jednu z největších chyb, kterou vůbec můžeš dělat. A to je, že ty vlastně děláš věci, které ty ve skutečnosti nechceš, nepotřebuješ jenom kvůli tomu, aby ti uznávali ti druzí. Jestli chodíš na párty jenom kvůli tomu, že si říkáš, hele, nechci být doma sám a tak dále, a tak dále, není to prostě to, co by člověk měl dělat. Konec koncu zeptej se, co ti to přinese, když vlastně se ožereš na nějakým večírku, Jediné, co ti to přinese, druhý den ti bude špatně, týden minimálně se tělo bude od toho čistit a tak dále, a tak dále, cigarety to samé. Spoustu lidí, kteří jsou kuřáci ve starším věku opakují a říkají, kdybych mohl, tak bych nezačal, protože přestat potom už je následně opravdu těžké. Čili ptej se sám sebe, zdali to je skutečně to, co ty chceš, protože to, co ty vlastně teďka začneš dělat, to se s tebou potáhne až do budoucna. Jdeme k dalšímu bodu. Jako pátý boz nemám, pamatuji si, že množství dívek, se kterými ty jsi spal do 18 nebo obecně v celém životě, o tobě nic nevypovídá. Z nějakého důvodu se mezi muži traduje takový, <laughs> takový, trend, že čím více ženských jsi měl, tím větší se alfa samec. Faktem je, že to o tobě nevypovídá absolutně nic. A naopak, pokud jsi měl jeden, dva, ale kvalitní vztahy, tak tohle se o tobě vypovídá, že jsi naopak člověk, který umí fungovat v páru, že jsi člověk, který je stvořený spíše pro vztahy. Čím více dívek budeš měnit, čím více vlastně budeš furt hledat, to o tobě bude vypovídat to, že ty ještě nevíš, co chceš vůbec ve vztahu a zároveň, že ty dívky nemůžou s tebou vydržet, protože jestli se neustále rozcházíte, jestli ti neustále žádná dívka není dost dobrá, tak to má za důvod vždycky, jak jsem říkal, buď to, že ty nevíš, co ve vztahu chceš, nebo ty sám děláš něco špatně a zkrátka jednoduše dívka ti to nějakým způsobem říká, tobě se to nelíbí a tak dále, tak dále. U tohle bodu nechci se nějakým extrémním způsobem zastavovat. Zkrátka jednoduše si pamatuj, není to o tom, že se musíš vyspat se stovky dívkami a pak teprve budeš nějaký alfa samec. Jako šestý bod zde mám, neuzavírej se sám do sebe, nezavírej se doma u počítačových her. Počítačové hry nebo zkrátka jednoduše ten čas doma by měl být jistým způsobem samozřejmě vymezen, ale nemělo by to být tvoje většina života, nemělo by to být větší část tvého života. Počítačové hry, když se zastavím u nich, jsou věci, které by ti měly poskytovat jistým způsobem odreagování. Ale ne, že ty si budeš odreagovávat ze 24 hodin, 6 hodin denně, nebo 8 hodin, nebo někteří 12 hodin a tak dále, tak dále. Maximální množství, který podle mě je zdravé u počítačových her prosedí, je tak 3 hodiny. To si myslím, že je až až, protože e, vlastně z té počítačové hry ty nic sám nemáš. Jo. Užiješ si možná tu hoďku dvě, tři, e, potom následně určitě odchází nebo minimálně u mě, když dlouho sedím u počítače a tak dále. A tak dále. Zkrátka jednoduše se sám do sebe, protože v budoucnosti zjistíš, že všechno funguje více o známostech, že všechno je to o tom, jaké lidi, jaký lidi máš kolem sebe. O tom, že s nimi musíš umět komunikovat, o tom, že vlastně jenom díky známostem se můžeš dostat tam, tam, tam nebo tam a tak dále, a tak dále. Zkrátka jednoduše pamatuj si, je mnohem důležitější budovat ty mezilidský vztahy, než nějaký nějakou úroveň nějaký počítačový hře. Jdeme k dalšímu bodu. No a jako poslední taková rada je, najdi si nějaký příjem už teď. Nemusí to být zkrátka jednoduše nějaká úplně 8-hodinová práce nebo cokoliv, já vím, ty si říkáš, ale jestli jsem student, tak já to nemůžu stíhat a tak dále, a tak dále. Věřte mi, že praxe ukazuje, že <laughs> jakmile člověk chce, jakmile člověk má dostatečně velkou motivaci, tak to jde. Proč tady mluvím o tom, aby si už teď začal vlastně vytvářet nějaký svůj příjem? Protože potom, když vyjdeš po maturitě, tak s tím papírem v dnešní době, i když, jestli si dívají na toho do rodiče, tak asi, asi mě úplně nepochválí za tuto informaci, nicméně s tím papírem si potom můžete tak maximálně něco dělat. To je jedno. Zkrátka jednoduše, v dnešní době bych řekl, že je to hodně postavený na praxi, je to hodně postavený na tom, že ty už musíš vlastně vědět, jakým způsobem to funguje, musíš prokázat vlastně v životopise nějakou tu praxi a tak dále, tak dále. Zároveň tímhle s tím samým ty se naučíš více vlastně těch samotných financí vážit. Tím neříkám, že vzdělání nemá svůj, svoji pozici a že není důležité, je důležité, nicméně je důležitý s tím taky paralelně i dělat nějakou tu Praxi. Zároveň si pamatuju, že tady nemluvím o tom, že tahle ta práce, tenhle jsem přivíděl, který ty budeš mít do 18, s tebou bude už po celý život. Je to něco, co ti teď momentálně jenom místním způsobem poskytne další možnosti, protože ty díky tomu, že budeš mít nějaký vlastně už svůj finanční balíček, dokážeš už se nějakým způsobem rozvíjet a tak dále, tak dále. Nebudu tady dlouze u tohohle bodu moralizovat, myslím si, že jste pochopili, kam tímhle s tím mířím. Dámy a pánové, tohle jsou věci, které já osobně, kdybych slyšel před svými 18 lety, tak bych je ocenil. Myslím si, že to jsou věci, které zároveň budeme řešit téměř celý život, ať už je to ta práce, nebo jsou to ty vztahy a tak dále, a tak dále. Čili a jednoduše, tohle bylo video, co by měl vědět každý kluk do 18 let. Budu moc rád, když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video a když se podělíš o svůj názor na dnešní tématiku dolů do komentářů. Uživej si krásného pozitivního života, užívej si hlavně to období dospívání, pamatuj si, že není to o tom, že všechno zaměříš hned na, na, všechny body, které já jsem dneska řekl. Je to spíše o tom, že samozřejmě užívej si dospívání, ale taky musíš přemýšlet na to, že pojď, potom musíš vlastně, nebo že vlítneš do jistého takového života, který už není o tom, o té volnosti tolik. No to bylo třeba fakt pozitivně na závěr. Já těším se tebe zase příště. <laughs> Zatím ahoj.